Ahoj, tohle je moje první videjko na mém kanále, první soutěž. Takže, abyste se mohli přihlásit, tak mi musíte na tohle video dát like a dolů mi napsat, že se přihlašujete. A natočit buď to music video, to by bylo asi nejlepší, nebo nějakou sérii, nebo film, prostě nějak tak. A teď se jdeme přesunout na ceny. První místo, takováhle včelička. Bez toho, že by měla nějak rezavý krk. Jako nová. Druhé místo, buď to takovejhle ten medvídek, nebo takováhle, nevím co by to mohlo být. Na třetí místo, buď to takovýhle náušnice, nebo takovýhle náušnice. Takže prosím, ať se mi přihlásíte do soutěže. Určitě se těším, jaký budete mít videjka. A ahoj!